Petr Nouza před malou chvíli nezvládl druhé kolo tady na ITF turnaji ve Valašském Meziříčí, když podlehl ve dvou světech českému krajanovi Markovi Genglovi v poběru 4-6, 3-6. Tak Petře, jak jste to viděl? Dneska mi zápas vůbec nevyšel, vlastně celý zápas jsem nehrál dobře, Marek dobře podával a já jsem vlastně dělal hodně chyb, takže to bylo spíš mojí zásluhu, mi přišlo. No. On jako nehrál špatně, ale přijde mi, že dneska to bylo prostě na mě hlavně. V první setu jste sice prohrál 4-6, ale v 7. hře tam jste měl breakball. Jak jste to tam viděl, co tam chybělo? No, měl jsem dva breakbally, on dvakrát dobře zapodával, no, to bylo těžký, prostě to on zahrál výborně a nemohl jsem nic dělat, bohužel pak za stavu 4-5 jsem mu to daroval, no. Co podle vás rozhodlo dneska? Moje chyby, no, jako Marek hrál dobře, ale já jsem fakt dneska nehrál vůbec dobře. Poslední otázka, před námi je poslední český future na Neride, jak chystáte se tam? Ano. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.